Senát je části veřejnosti vnímán jako zbytečná instituce. Nicméně v poslední době to byl právě Senát, který výrazně vystoupil například v případě nemoci Miloše Zemana a jeho tehdejší nemožnosti vykonávat prezidentský úřad, kdy se veřejnost právě díky Senátu dozvěděla Zemanův pravý zdravotní stav. Nebo také rázně vystoupil proti pandemickému zákonu, který předkládali poslanci. Nicméně, senátoři nejsou jen političtí suchaři, to ostatně při své nedávné návštěvě Příbrami dokázali senátoři Petr Štěpánek a Marek Hilšer, kteří prozradili, že senátoři mají i svůj vlastní motocyklový gang. No, my už jsme totiž založili, říkáme se Sen Gang, a když to řekneme dohromady, to Sen Gang, něco jako Schengen, to znamená volný prostor, a to je to, co nám vyhovuje. A dneska prakticky jsme výjížděli ze Senátu se skútršňůrou zhruba 500 motocyklistů. My jsme se odpoutali a jeli jsme do Nečíně, do Kosovy hory a sem do Příbramy. Tak na té motorce je to podstatně snažší, ta doprava. Samozřejmě dodržuji naprosto všechny předpisy, ale přece jenom tím hustým provozem se na té motorce jezdí podstatně pohodlněji a rychleji. Kolega senátor Petr Štěpánek zmínil, že jste založili motorkářský, řekněme, klub v Senátu. Tak kolik má členů a kam se chystáte třeba v létě vyrazit takhle? No tak je to tak. Já musím kolegovi Štěpánkovi za to poděkovat, protože tam vytvořil tuhle tu skupinu a věnoval tomu hodně energie. A my jsme teď poprvé byli na takzvaný skutršňuře, která vyjížděla se Senátu, tak tím jsme zahájili a určitě pojedeme i o prázdninách, ale to naplánuje on. On je ta hlava toho gangu našeho. S Příbrami Radek Stibor.